Krásný den. Týden utekl jako voda a já vás vítám u dalšího dílu Expresu Hradce Králové. Dnes se už tak trochu naladíme na vánoční atmosféru. Pozveme vás na adventní trhy i slavnostní rozsvícení vánočního stromu. Nově zrekonstruovaná budova Muzea východních Čech v Hradci Králové hostila konferenci o přínosech a budoucnosti ITI Hradecko-Pardubické aglomerace. Jaké výsledky tento nástroj přináší, dozvíte se v reportáži. Centry Hradecko-Pardubické aglomerace jsou dvě města, tedy Hradec a Pardubice. Nástroj ITI má na tomto území velký význam a přináší skvělé výsledky. Když máme podpořených 140 projektů za více než 3 miliardy korun, to znamená, zbývá nám necelá miliarda na dorozdělení a vzhledem k tomu, že musíme veškeré prostředky vyčerpat do roku 2023, tak věřím, že bez zbytku využijeme. Města a obce v té aglomeraci si vlastně mohou daleko klidněji připravit projekty, které mohou být složitější, mohou integrovat třeba i víc projektů dohromady, protože ví, že ty peníze jsou pro ně rezervovány. Benefity přináší ITI Hradecko-Pardubické aglomeraci v různých směrech. Například obě krajská města díky tomuto nástroji zlepšují dopravu nebo školství. Se jedná skutečně o integrované projekty, čili projekty, které nezahrnují jenom jednu, dejme tomu malou část problematiky města, ale můžeme tím řešit části větší. Integrované. Příklad může být například inteligentní dopravní systém, který by nám mohl, bude-li zrealizován, pomoci zkvalitnit a zinteligentnit dopravu v našem městě. To znamená především zlepšit průjezdnost, v první řadě samozřejmě pro místní dopravu, pro záchranku, hasiče a podobně. Nástroj ITI nabízí poprvé v historii městům významné prostředky pro jejich rozvoj. Hradecko-Pardubická aglomerace tedy může do roku 2023 získat dohromady téměř 4 miliardy korun z fondu Evropské unie. Setkání národů bylo i letos plné kultury, zvyků, chutí a vůní. Návštěvníci mohli za jediný den projít desítky zemí světa a poznat jejich zvyky. Sedmý ročník nabídl přehlídku cizokrajné hudby a tance a ochutnat jste mohli jídlo například až z daleké Kolumbie, Mexika, Filipín, Nigérie a dalších zemí. Vánoce se blíží a stejně jako v předchozích letech, tak i letos můžete navštívit adventní trhy v Hradci Králové na dvou místech. Tradiční v muzeu a na přilehlém Eliščině nábřeží, druhé v Novém Adalbertinu na Velkém náměstí. Oba od 29. listopadu do 1. prosince. Chybět nebude ukázka řemesel, stánky s občerstvením a zazní i vánoční písně. O první adventní neděli 1. prosince o 16:30 odpoledne se slavnostně rozsvítí v Hradci Králové na Masarykově náměstí vánoční strom. Celý kulturní program začne už v 16 hodin. Předvánoční náladu vám kromě svařeného vína a medoviny vytvoří i školní smíšený pěvecký sbor se svými písněmi. Technické služby Hradce Králové 26. listopadu instalovaly 3 vánoční stromy. Ten největší, 15-metrový smrk, zdobí Masarykovo náměstí. Další 2 stojí na Velkém náměstí a náměstí 28. října. A jsme na samém závěru našeho Expresu. V příštím díle se můžete těšit na reportáž z rozsvícení vánočního stromu. Zatím se mějte krásně a brzy na viděnou.